Pičo, cítím pochutinu. Jestli se ti video bude líbit, nezapomeň dát odběr. Mám zcela legální Windowsy za jejich oficiální cenu, nějakých těch $140, což z nějakého důvodu je na naše ty vole 4000, což... Žádný sorry mod dneska. Mně se dneska nic zajímavého nestalo. Já jsem prostě jenom pracoval, takže nemám jakoby, takže nemám žádný storky. Protože jako storky upřímně máš jenom, když se flákáš. Prostě hele jo, když natáčíš videa, tak se ti nic zajímavého nestane. Když jdeš ven, jo, tak tam jsou ty sračky. A prostě job omega lul, ne asi. Jako dobře, jel jsem dneska taxíkem, ale to byl prostě profesionální taxikář, to nebyl žádnej ty vole cápek, který by byl najetej a málem nás tam rozmrdal na dálnici, protože má mobil na handsfree a bere ho oběma rukama na dálnici, protože ho neumí uchopit a pustí prostě na celý 2 sekundy volant a sjede do druhého pruhu. Ano, i takový taxikáře jsem měl. V tu chvíli jsem si říkal, kámo, regulérní práci dneska může dostat každý čurák, jako opravdu. Ale... Jakože do prdele, vole. Včera jsem si zatáhnul Windows 10 Home edici za 4000 korun z oficiálního Microsoft Store. Bill Gates prostě už normálně, už v tom plave, v těm keši. Jo, 4K za Windowsy. Takže jo, mám zcela legální Windowsy za jejich oficiální cenu, nějakých těch $140, což z nějakého důvodu je na naše ty vole 4000, což... Mě nevychází, ale dobře byle. Vojtěch v 50. Dědo, našel jsem tohle ve tvé staré sbírce her, co je to? Sedni si, ty malý bastarde. Povím ti skvělý příběh. Píči, vole. Zasranej King Kong. Daroval lístek. Nemůžeš na mě porazit. Na volné použití PC za 150. Já vím, ale ona no. Bum, zhořící prostě uprostřed Asgardu. Vylítne King Kong. To je klasika, ale... jak mám tohle stojí, ale úplně tohle stojí vždycky. To je něco jako, a když někomu řeknu, že je zasranej normý. Nebo když prostě hraju videohru, zase tady je nějaký vyjebaný plešón. No jako hele, mohlo to být horší. Normální srdeční tep. Srdeční tep mrtvého člověka. Vojtěch přišel včas na stream. Ten je tak propletený, protože to se nikdy nestane. Když se ti chce zvracet na streamu, ale nemůžeš, protože bys dostal ban. Výbové. Ještě k tomu hentai výbové. To je ještě horší. To je ještě horší. To je další level výbů. To jsou výbové, co si ještě mastějí u výbovských věcí. Jsou znechucený. Když Vojtěch streamuje na Resident Evil 2. Vojtěch. Pozdní příchod na stream. Ne dnes, příteli. jo, ano. A potom samozřejmě následuje Wisp z Mrdusovi. Za co jsem ho dostal? Já jsem to špatně pochopil. Ne moc velký. Mám zapnutý Skype. Kámo, proč mám kurva zapnutý Skype, by mě teda zajímalo. No to je propojený s Windowsem asi nějak. Jo, on tady je, ty vole, ten zmen. Žolík 22 mi volá na Skypeu. Jen tak prostě. Žolík 22 se vás snaží kontaktovat na Skypeu. Jen tak prostě. Action is coming. Měl jsem jít na večeři, kde jsem si měl dát smažák, nešel jsem, teď jak jsem viděl, jdeme. Žrát na těch schodech, ten tlustej, tak jsem dostal chuť na smažák, co mi doporučíš? Mám si jít ten smažák udělat, ne. Nebo si mám zajet pro pizzu, nebo se mám zabít, C? Možnost C zní lákavě, ale nesmíš to vzdát, zajet si pro pizzu.
Ale prošvihneš určitě nějakou, prošvihneš úplně nějakou tasty část. Hoši, policie ČR hodila zprávu za 50 korun. Muž se zabil poté, co mu to doporučili lidi na internetu. To jsem nebyl já. Strážníku, to nemá s tímhle s tím streamem nic společného. OK. To je omylem. To bylo omylem. OK. Vstávejte, prosím, nevstávejte, prosím, nevstávejte, prosím, nevstávejte. Prosím, nevstávejte. Ty skurvý píčo! To si děláš ze mě prdel! Jaké je největší zklamání 2018 pro mě? Fallout 76, Agony a... PÍČA! Proto je tady zaseknutý. Co je ten borec, co tě pronásleduje, jak má ten čepec a je obří? To je pán z finančáku. Já jsem neodevzdal daňový přiznání ještě, takže mám teďko trable. A jako jo no, protože vždycky ty vole savey jsou... Ty kurvo! Tak jo, plán je následující. Vylítnu z těch dveří, proběhnu tu chodbu. Ten plán stojí úplně za píču! Nová replay crew, kde je tento cápek? Ty vole, mé replay s Tomášem starteru z castu, a na to bych se díval. Na to bych se díval, protože to by bylo. Přišli by sponzoři a... Okej, hele. Přišli by sponzoři a okej, hele, potřebujeme udělat recenzi na Battlefield 6, jo. A hele, vlastně... Hele, musíme udělat recenzi na Battlefield 6 v replay, musí to být, hele, důležitý, aby to bylo objektivní, OK. Potřebujeme prostě udělat dobrou recenzi, nesmíme odradit hráče. Tomáš. Co to vidím hnedka na obálku, na obalu té hry, jestli pak to není, je to n... A už by to ty, a okamžitě, totálně, po první epizodě, vyhazov z Primi Cool normálně.